Hradecká filharmonie opět po roce přivítala nejúspěšnější sportovce roku 2017. Anketa Nejúspěšnější sportovec roku přilákala do hlediště stovky sportovních příznivců a na pódiu získali ocenění ty nejlepší sportovci v kategorii jednotlivců, kolektivů, handicapovaní a dalších. Akce se konala pod záštitou primátora města Zdeňka Finka. Chtěl bych říct, jako říkám obvykle, chtěl bych napřed poděkovat všem, protože tady budeme vyhlašovat jen ty nejlepší, ale ty nejlepší by nebyly nejlepší bez všech těch ostatních, protože by neměli s kým soupeřit. Takže na všechny se nedostane. A proto bych chtěl poděkovat všem, kteří se věnují sportu. Mezi kolektivy byly nejúspěšnější basketbalistky Hradecké Levice z TJ Sokol Hradec Králové. V kategorii handicapovaní obsadila první příčku lyžařka a také stolní tenistka Denisa Macurová z SK Integra Hradec Králové. Já jsem se jednou účastnil, když hráli košíkovou handicapovaní. Bylo mě nabízeno, abych si to i zkusil. No, klobouk dolů před nima, protože to jsem ten vozejček těma rukama a ještě s balon k tomu, to je opravdu náročný, takže klobouk dolů před nima a velká čest pro ně. Titul mezi jednotlivci pak obhájil judista Pavel Petřikov. Projekt Nejúspěšnější sportovec roku letos zavítá do 40 měst celé České republiky. Hlavním cílem je ocenění nejúspěšnějších sportovců, kteří reprezentují jednotlivá města, okresy, kraje a celou Českou republiku na domácích i zahraničních kolbištích, a to v mnoha vyhlašovaných kategoriích od mládeže až po veterány.